Dobrý večer. Od amnestie prezidenta Václava Klause, jejího rozsahu i způsobu, jak se o ní rozhodlo, se distancuje vládní TOP 09 a sociální demokracie rovnou připravuje další hlasování o nedůvěře kabinetu. Jak vážný rozkol v koalici to je? Ohrožuje vládu a k tomu ještě, co dál se stranou Lidem a co s postem ministra obrany? Otázky, na něž se budou ptát dnešní Události komentáře. Věznice, soudci i státní zástupci jsou v plné permanenci. Na svobodu se po amnestii prezidenta republiky dostali už víc než 3,5 tisíce vězňů. A posílené policejní hlídky už se zabývaly i prvními přečiny, které mají na svědomí právě čerstvě amnestovaní. A rušno je taky na politické scéně. Sílí kritika rozsahu a pojetí amnestie. Sociální demokracie chce kvůli podílu premiéra na ní hlasování o nedůvěře vládě. První kroky propuštěných většinou vedly domů. Za peníze, které dostali ve vězení, si koupili cigarety a jízdenku na cestu. I když většina propuštěných slibuje, že se polepší, policie je v pohotovosti. Pořádku to ale nebylo třeba v noci v Jičíně. Dva 27letí vězni opustili v 11 hodin večer valdickou věznici. Krátce poté začali oslavovat amnestii po svém. Obsluze jičínského baru, kde přes noc popíjeli, ráno ukradli 2,5 tisíce korun. Oba byli trestáni opakovaně. Jeden za neplacení alimentů, další za drobné krádeže. Kolega si došel pro jídlo a mezi tím ten jeden z těch dvou, co odešli, tak se vrátil a sebral něco za barem. A nejen to, chtěli i auto. Několik hodin po propuštění z valdické věznice se dva muži pokusili vloupat do osobního motorového vozidla. Směrem k hradu už znovu sílí kritika za rozsah amnestie. Předsednictvo vládní TOP 09 přijalo usnesení, ve kterém rozsah amnestie považuje za nešťastný. Ušitá na míru různým strukturám 90. let, které skutečně konaly závažné trestné činy. A amnestie, kterou podepsal i premiér, vyvolala další reakci. ČSSD chce hlasovat o nedůvěře vládě. Petr Nečas bez jediného slova výhrady, bez jediného veřejného komentáře tento návrh prezidenta republiky spolupodepsal. Při takto obecně pojatém aktu nelze vyloučit, že se bude týkat některých citlivých kauz. Zde je nutný individuální přístup a státní zástupce může v takových případech podat stížnost. Prezident svoje rozhodnutí o amnestii brání. Je gestem, které chce dát novou příležitost, zvláště těm občanům, kteří hranici zákona sice překročili, ale nepatří mezi recidivisty. A hájí i spornou část týkající se neskončených kauz, které se táhnou roky. Lidé přijímají právo na rychlý proces. Na světě panují mnohem přísnější pravidla, že když soud nevynese rozsudek třeba do roka nebo do dvou, tak toho člověka prostě musí pustit. I přes kritiku za amnestii zvažuje prezident republiky, že udělí ještě do konce funkčního období několik milostí. Už dnes mám na stole 400 žádostí o milost a protože jich měsíčně přichází zhruba 200 až 300, milosti budu ještě minimálně jednou udělovat. Za 10 let v čele České republiky udělil Václav Klaus 438 milostí. Naši hosté, poslanec TOP 09, předseda sněmovního ústavně právního výboru Stanislav Polčák. Dobrý večer. Hezký večer. A z Teplic je s námi předseda senátorského klubu ODS, člen vedení strany Jaroslav Kubera. I vám dobrý večer. Dobrý večer. Pane poslanče, vaše TOP 09 tedy odmítá nést odpovědnost za důsledky amnestie, o níž vaši ministři nebyli předem informovaní a dozvěděli se o ní až z projevu prezidenta Václava Klause. Jak moc vám to vadí? Považujete to za vážné porušení koaličních dohod a zásad spolupráce v koalici? Já myslím, že toto nelze považovat za porušení koaličních dohod, protože takto postupoval premiér, který využil svého práva, které je dané ústavou. Na Čili je to jenom taková z vaší strany bouře ve sklenici vody? Na druhou stranu, já jsem z tohoto postupu pana premiéra poněkud zklamaný, protože a do jisté míry i dezorientovaný. My jsme se prohlásili za vládu boje proti korupci a bohužel zdá se, že poměrně výrazné kvantum korupčních kauz. K tomu se ještě dostaneme, ale kdyby o amnestii a jejím rozsahu vaši ministři věděli předem, co byste udělali? Co by to na tom změnilo? Já si myslím, že je otázkou, zdali právě ta šíře té amnestie a její dopad neměl být alespoň teda informativně sdělen představitelům koaličních stran. Protože ta šíře je skutečně neobvyklá. A myslím si, že by se to mohlo změnit právě v tom pojetí, že pokud o něčem víte dopředu, tak můžete se snažit tu věc ovlivnit. Pokud jste pouze postaven do pasivní role přihlížitele, tak to není asi slušná odpovídající pozice pro předsedu koaliční strany. Vy už jste včera řekl, že amnestie se může jevit jako dovršení procesu z 90. let, symbolu tunelářské doby. Jak jste to konkrétně myslel?
Tak podívejte se, řada těch kauz, o kterých se bavíme, byla šetřena právě po tom období, kdy o tunelářství hovoříme, řekněme, o divokých 90. letech. Tento termín se docela užil. A ty kauzy byly vyšetřovány třeba od roku 2004 a zrovna třeba v těchto letech nebo v těchto měsících uplynula ta 8letá lhůta, která byla vymezená v aktu pana prezidenta jakožto tedy důvod pro zastavení trestního stíhání. A já si myslím, že to je skutečně uzavření toho kruhu, kdy nejprve tehdy ty skutky proběhly, pak se šetřili a dnes se tedy amnestovali. Tak, ředitel politického odboru prezidentské kanceláře Ladislav Jakl na vaše slova už ve včerejších Událostech komentářích reagoval, a to takto. Já nevím, co k takové hlouposti mám říct. Ať doloží aspoň jeden jediný případ, kterého by se to mohlo eventuálně týkat. Myslím si, že takové výroky nejsou hodny dospělého politika, ale hodně špatného novináře. Tedy máte nějaké důkazy? Jaké případy, konkrétní případy tunelování kauz 90. let jste měl na mysli? Nebo jaké má na mysli váš předseda Karel Schwarzenberg, když tak to také mluví? Víte, asi vypichovat jednotlivé případy je docela zbytečné, když jsou jich plné noviny. Já skutečně nemíním se pouštět do této, do jaké míry zákupové války. No ale jestliže vy jako zodpovědný politik tuto kartu hrajete, tak některé případy jmenujte. Podívejte se, těch případů je, myslím, že celá řada. Já nechci mluvit, já nevím, jestli problém třeba H-systému proběhl v těch konkrétních letech, ale domnívám se, že tomu tak bylo. To je prostě na konkrétní zvážení, ale myslím si, že to nevěděl ani prezident republiky. Ten by měl vědět, kterých konkrétních případů se to případně dotkne, když zvažoval udělení té amnestie. A myslím si, že tady takováto analýza, jak bylo včera ostatně taky řečeno, neproběhla, že nebyla provedena žádná analýza, která by aspoň ukazovala šíři případů, který se dotkne. Podívejte se, jak je propracovaná amnestie, kterou udělil slovenský prezident, a srovnejte ji s tou českou. Myslím si, že ty poměry jsou zjevné i nekvalifikovanému novináři, tím nenarážím na vás, ale na pana ředitele Jakla, a tím spíše právníkovi. Pane senátore Kubero, vy rozsah amnestie nepovažujete za chybu? Já vůbec rozsah amnestie nekomentuji, protože pan poslanec Polčák, já se nemýlím, je předseda ústavně právního výboru a mě děsí, když poslanci tohoto postavení neznají ústavu a nevědí, že právě institut milosti a institut amnestie je institut, kde se neprojednávají jednotlivé případy. Snad si někdo představuje, že si měl sednout pan premiér s panem prezidentem a vzít 7000 případů a vyzobávat z nich ty, u kterých měl pocit, že by se mohly objevit v novinách. Má být propuštěno řádově, nevím přesně, 7000 vězňů. Z toho, jestli ty případy se týkají 1%, tak je to hodně. Ale samozřejmě jsou to případy, ať jsou to známí umělci, hokejisté, podnikatele, jsou to případy známé a proto takto iritují. Mě už vyděsilo, jak u každé věznice stojí jeden redaktor a televize celý den vysílá poutavé záběry o tom, jak cikánská rodina čeká na své příbuzné, a samozřejmě všichni důchodci už se vyděsí, že zítra vtrhnou do jejich bytu a vykradou ho. To, co se stalo, jak ti mladíci tam ukradli tu tržbu, takových případů je v republice denně stovky a tisíce, takových rvaček jsou stovky a tisíce. Stačí ti vězni, kteří jsou propuštěni normálně, protože jim skončil trest, tak polovina z nich se do určité doby do těch věznic vrací, ale to není problém pana prezidenta. Prostě, jestli někomu se to nelíbí, tak ať pan Polčák navrhne novelu ústavy, jak už udělal jeho kolega horská služba pan poslanec Chlad, který potom po té nešťastné události na Medvědině zase rozvířil akci povinné přilby a pojištěné přilby a nevím co podobného. Pane je to senátore, prostě mnoho povyku pro nic, mediálně samozřejmě je to velmi zajímavé, ale pak se bavme o tom, jestli amnestie má smysl nebo nemá, ale pokud je v ústavě, tak prezident využil svého ústavního práva, určitě neřešil, jestli tam je zrovna Dara Rollins nebo hokejista nebo někdo jiný, to prostě není ani možné. O těchto případech se ani tak nediskutuje, spíš se diskutuje o tunelářských korupčních kauzách, které ta amnestie tak říkajíc smaže, a to vám aspoň v obecné rovině nevadí? Ale tak samozřejmě, že mi to vadí. V tuto chvíli jedou tisíce automobilů po dálnici D1, polovina z nich jede větší rychlostí než 130 km za hodinu. A prostě zrovna je nenafotí, ty stovky radarů, co tam jsou, je minou, tak budou mít štěstí a jejich přestupek zůstane nepotrestán. Tak to prostě je. A to, že u nás ty soudy jsou tak dlouhé, to není vina soudců. Mimochodem pozitivní na té amnestie to, všimněte si, jak jste si ani neškrtli, jak pracuje státní správa. Naprosto excelentně, jak soudci, vězeňská služba, všechno funguje. Funguje to bleskově a bez problémů. Nikdo to nezaznamenal, že je tady taky nějaký pozitivní efekt. Když si vzpomenu na řidičské
průkazy a evidenci řidičů, kolik bylo kolem toho hluku, tady nikdo nezaznamenal, jak soudci jezdí do věznice, jak fungují. A samozřejmě v těchto případech se může odvolat státní zástupce tam, kde se mu bude zdát, že si to zaslouží odvolání, tak to nepochybně udělá. Státní zástupce pod žádným tlakem není. Pane poslanče Polčáku, nezdílíte co, v tom, co vám vadí, nezdílíte obhajobu ministra spravedlnosti Pavla Blažka, že o rozsahu a dopadech amnestie na konkrétní trestné činy nebylo možné diskutovat předem, protože hrozilo prozrazení a vedlo by to k nepokojům ve věznicích? Je to racionální argument? Nemyslím si, že je příliš racionální. To je otázka, v jakém kruhu lidí a za jakých okolností provádíte tu analýzu. Jednání o amnestii podléhá režimu utajovaných skutečností. Ti lidé mají být prověření, které se tady této záležitosti věnují. Takže myslím si, že nějakou rámcovou analýzu bylo třeba udělat. Já při všem respektu k panu senátorovi si ovšem myslím, že se mýlí. Myslím si, že je známý jako člověk, který má kritický názor. Divím se, že je schopen tuto šíři amnestie do jisté míry obhajovat. On hovořil o milostech a amnestii. Milosti jsou vždycky individuální. A u amnestie byste měl znát dopad toho kroku, který bude do toho trestního řízení. Ať mi ukáže jedinou amnestii v Evropě, která se týkala probíhajících trestních řízení. Já bych ji velmi rád viděl. Na druhou stranu musím ještě poukázat na to, že i pan prezident v minulosti, není to tak dávno, v září loňského roku, vetoval zákon, který právě řešil do jisté míry, který já jsem spolu navrhl s ostatními koaličními kolegy, přeplněnost věznic. A on jej vetoval s tím, že tímto způsobem nelze řešit přeplněnost věznic a udělal to úplně opačně, paušálně, nejenže propustil z věznic lidi, kteří tam třeba skutečně mají do výkonu trestu pouze do zbytku jeden rok, o tom nikdo nepochybuje, ale on dokonce neumožnil ani tu spravedlnost vykonat v těch případech, které jsou závažné. Srovnávat dopravní přestupky, jak zde provedl pan senátor Kubera, se závažnou korupční kriminalitou je pro mě věc, kterou asi jako předseda ústavně právního výboru ani nemohu komentovat. Pane senátore Kubero, vaše opravdu, reakce? Opravdu, pane poslanče, vy věříte opravdu tomu, že kdyby to vědělo víc než 3 lidi, což je mimochodem další pozitivní jev v zemi, kde různé soudní kauzy jsou zveřejňovány v novinách ještě dříve, než si je přečte obhájce, že kdyby to vědělo víc než 2 nebo 3 lidé, že by se to utajilo. Tomu přece sám nevěříte. Dobře, věřím to znáte z poslanecké praxe. Pane senátore Kubero, co to máme za vládu? Když hrozí vyzrazení i toho, co by se v ní projednávalo v režimu utajení? Ale to se vůbec přece netýká vlády, tady se neutají téměř nic a mě dokonce udivuje, že toto se utajilo a že na to novináři nepřišli. Právě proto, že to asi vědělo velmi málo lidí, ale to je přesně podle zákona. Premiér kontrasignuje, což mimochodem je otázka k diskuzi, zda ta kontrasignace má nějaký smysl. To je právě o tom, kdy už by jsou tam 2, to znamená už 2 lidé nahrazují soudní moc. To je právě ten institut amnestie těch milostí a můžeme diskutovat o tom, jestli patří do demokratické republiky nebo nepatří, ale prostě v ústavě je a můžeme si o tom myslet, co chceme. Je to právo prezidenta, on to právo využil. No a je to institut, který by někoho z ústavy demokratického státu měl být odstraněn? Právo prezidenta udělovat milosti? Já si to nemyslím, dokonce si to nemyslí ani opozice, která okamžitě zaharašila halapartnami a bude opět usilovat o vyhlášení nedůvěry vládě. Je to její právo, ale bude to zase střelba slepými patronami, protože to je zcela neadekvátní. Ta amnestie prostě to, tam není opravný prostředek jako u běžných věcí, kdy se dá k odvolacímu soudu. To je prostě institut, který v ústavě máme. Je možné diskutovat o tom, jestli tam patří nebo nepatří. Zatím, co jsem slyšel ty názory, tak dokonce i opozice se přiklání k tomu, že tam patří a ten rozsah je věcí prezidenta. Ale aby, jak říkal dnes kandidát Fischer na té besedě úžasné, kterou jsem doteďka sledoval, ještě jsem se z toho nevzpamatoval, o tom, že by měli řádně prezident zdůvodnit milosti, co to je řádně, přece to by nikdy nebylo řádně, nebo by je taky mohl poskytovat, jako se dřív přidělovali byty, že žadatel o milost by vyplňoval dotazník a podle bodů by buď milost dostal nebo nedostal, vždyť je to nesmysl. Tak sociální demokracie kvůli amnestii vyvolá hlasování o nedůvěře vládě a předseda poslaneckého klubu strany Jeroným Tejc vyzval k hlasování proti vládě poslance TOP 09.
V tom minulém období se povedlo svrhnout vládu na popáté. Ten pátý pokus nás čeká nyní. Já jsem přesvědčen, že šance je veliká, pokud ti, kteří dnes hovoří o tom, že ta amnestie je nesprávná, že za ní nechtějí nést odpovědnost, tedy zejména zástupci TOP 09, budou hlasovat proti vládě, protože kdo hlasuje pro vládu, hlasuje pro amnestii, neboť odpovědná je celá vláda a ten, kdo hlasuje pro vládu, nechává ve funkci premiéra, který podepsal to, co podepsat podle mého názoru a názoru většiny lidí neměl. Pane poslanče, hodláte tedy vaše odmítání odpovědnosti za důsledky amnestie i nějak prakticky vyjádřit třeba připojením se k sociální demokracii při hlasování o nedůvěře vládě? Víte, já si myslím, že toto je taková poměrně laciná vějíčka, kterou představuje sociální demokracie. My zde máme institut, jak případně i hnát k jisté odpovědnosti prezidenta republiky. To znamená, ten krok by měl směřovat vůči prezidentovi republiky, nikoli vůči vládě. Vždyť vláda tento akt vůbec ani neprojednávala. Členové vlády, významní představitelé, ale předseda vlády amnestii spolupodepsal a proti tomuto aktu krok sociální demokracie směřuje. Sociální demokracie říká, pokud se nepřipojíte ke hlasování o nedůvěře, souhlasíte. Já tomu rozumím, ale znovu opakuji, toto byl individuální krok premiéra, ale především prezidenta republiky a nelze prostě institutem nedůvěry vládě řešit případné pochybení při kontrasignačním aktu, protože vláda je odpovědná jako celek a tato vůbec neprojednala. Já zde nevidím žádné pochybení vlády, pokud o tom ani členové vlády nevěděli. Čili ve smyslu hlasování o nedůvěře vládě ručíte za všechny poslance TOP 09, že vládu podpoří. Nevím, jestli mohu ručit za všechny poslance, ale především za sebe, ale myslím, že všichni mé kolegové snad pochopí tu situaci, i když jsou z ní velmi rozezleni, tak pochopí, že toto není pochybení vlády. Panové, zatím vám oběma děkuji, ještě s námi, ale setrvejte. Události, komentáře, vše, co potřebujete vědět. Zásadní domácí i světová témata. Politika, biznis, společnost, kultura. Daniela Drtinová. Bohumil Klepetko. Martin Veselovský. Jde především o to, že pokračujeme v procesu transformace. Česká mládež patří jednoznačně ve vztahu k alkoholu k nejhorším v Evropě. Já si představuji vyvození politické odpovědnosti trošku jinak. Události, komentáře od pondělí do pátku ve 22. V událostech, komentářích za chvíli. Budoucnost vlády se stranou Lidem a nebo bez ní. Skandál s transplantacemi v Německu a kniha Malý Alenáš v interaktivní podobě, kterou jí dal vnuk výtvarníka Jiřího Trnky. Teď přehled dalších zpráv s Jiřím Petrovičem. Dobrý večer. Prezident Václav Klaus navrhl na post zástupce ombudsmana poslance ČSSD Stanislava Křečka a bývalou nejvyšší státní zástupkyni Renatu Veseckou. Senát své kandidáty představí během ledna. O funkci by poslanci měli hlasovat do poloviny února, kdy končí mandát nynější zástupkyně Jitce Seitlové. 400 dětí ze školy v Newtownu se po třech týdnech vrátilo do lavic. Učí se v sousední obci Monroe, kde budovu upravili tak, aby se co nejvíc podobala jejich staré škole. Návrat má dětem usnadnit i to, že se škola jmenuje stejně, tedy Sandy Hook. Okna jsou ozdobená papírovými vločkami, které žákům poslali děti z celého světa. Při útocích amerických bezpilotních letadel v Pákistánu zemřelo 13 lidí, včetně jednoho z vůdců povstalců Muli Názira. Informovala o tom agentura AP. Jeho smrt může Americe způsobit problémy. Pákistánská armáda si totiž vůdce cenila za jeho snahu udržet v zemi mír, protože jeho vojáci na místní cíle neútočili. V Afghánistánu ale organizoval útoky proti americkým jednotkám. Francouzský herec Gérard Depardieu se stal ruským občanem. Naplnil tak hrozby, že odejde z vlasti, pokud bude stát usilovat o zdanění nejbohatších obyvatel. 75% milionářskou daň zavedla socialistická vláda prezidenta Hollanda. Ze země už kvůli tomu odešel jeden z nejbohatších Evropanů Bernard Arnault. Pokračuje Bohumil. Strana Lidem chce s ODS a TOP 09 jednat o pokračování koaliční spolupráce. Vedení nejmenší vládní strany se na tom dohodlo na odpoledním jednání. Pro její ministry ale dál trvá výzva k odchodu z kabinetu k 10. lednu. Na ní se strana usnesla před Vánocemi po odvolání předsedkyně Lidem vicepremiérky Karolíny Pík z postu ministryně obrany.
a předsedkyně strany Lidem vicepremiérka Karolína Pík je naším dalším hostem. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak předsednictvo a poslanci vaší strany jste dnes jednali o tom, jestli skutečně splníte usnesení před Vánoc a k 10. lednu, jestli vaši ministři vládu opustí. Výsledek je v podstatě nijaký. 4 hodiny jste diskutovali, výsledkem je, že čekáte na to, co vám ODS a TOP 09 nabídnou a vaše usnesení zatím zůstává v platnosti. Jaká minimální nabídka od nich, od ODS a TOP 09 by musela přijít, abyste usnesení o odchodu z vlády zrušili? My jsme se dneska nesešli proto, abychom přijali nějaké nové usnesení nebo rušili to usnesení staré. Rozhodli jsme se, že přijmeme výzvu zástupců TOP 09 a ODS na to, abychom se společně sešli, vysvětlili si všechno, co se běhlo před Vánoci a řekli si také, jestli existuje nějaký způsob, jak společně dále fungovat v této koalici. Nicméně to, jestli se bude jednat o pokračování ve společné vládě nebo ne, o tom je ještě skutečně předčasné mluvit. A už vás od toho podvečerního jednání předsednictva Lidem premiér nebo někdo z ODS, TOP 09 kontaktoval s nabídkou k jednání? Ne, zatím nekontaktoval, nicméně mám informace o tom, že by bylo možné, že je pravděpodobné, že se koaliční jednání v příštím týdnu konat bude. V jakém termínu? Já doufám, že v první polovině příštího týdne. Vy sama tedy jste si přes Vánoce vše promyslela a nějak se netajíte tím, že jste spíš pro setrvání vaší strany ve vládě, ale už před jednáním předsednictva jste přiznala, že minimálně jeden člověk z vašeho vedení je pro odchod strany Lidem z vlády a podporu tedy menšinové vlády z opozice. A zpráva, která přišla v podvečer, Viktor Pádžo, rezignoval na post místopředsedy strany Lidem. Proč to udělal? Ano, já jsem s Viktorem Pádžem dneska večer mluvila, on mi telefonoval toto své rozhodnutí, kterého já sama lituji, považuji ho za možná ukvapené, nicméně jej plně respektuji. Viktor byl pro velmi radikální postup, pro okamžitý odchod z koalice bez jakéhokoliv dalšího jednání. Já si myslím, že je na místě po roce a půl společné spolupráce, celkem kvalitní spolupráce a konzistentní spolupráce v rámci koalice si se alespoň vzájemně vyslechnout. A je Viktor Pádžo ve vedení Lidem solitérem nebo za ním stojí víc lidí? Myslím, že i celkem ojedinělost nebo velká radikálnost jeho názoru jej vedla k tomu jeho dnešnímu rozhodnutí. Nicméně mne ujistil, že zůstává členem našeho poslaneckého klubu i členem strany a hodlá dál ve straně pracovat. Čili vy můžete garantovat, hodlá ve straně pracovat, ale hodlá také se stranou hlasovat. Můžete garantovat, že vaši poslanci, všech 8 poslanců, bude hlasovat jednotně? Teď nevím, o jakém hlasování mluvíte my. Třeba o hlasování o nedůvěře vládě. Pokud se jedná o hlasování o nedůvěře vládě kvůli amnestii, pak to jsme dnes také na poslaneckém klubu projednávali a nepodpoříme návrh sociální demokracie, jakkoliv bychom si sami šíři amnestie představovali zcela jinak. A v dalších záležitostech budete jednotní, můžete to garantovat? Jak říkám, my jsme připraveni pouze příští týden si vyslechnout představy v první řadě premiéra, ale také dalších zástupců ODS a TOP 09 o možném způsobu další spolupráce. Nic víc, nic méně. Kdo Viktora Pádža ve vedení strany nahradí? Zatím myslím, že není potřeba k náhrada. Podle našich stanov můžou být ve vedení strany předseda, první místopředseda a až 3 další místopředsedové. To znamená, budou-li to další 2, není potřeba dalšího místopředsedu v tuto chvíli dovolit. Záležitost kolem ministerstva obrany. Vy, jak jste se vyjádřila, působení zástupce strany Lidem na ministerstvu obrany považujete za uzavřenou záležitost. Znamená to, že když ne vy, tak nikdo z vaší strany nemůže být ministrem obrany? Já opravdu považuji otázku ministerstva obrany za uzavřenou kapitolu. Jakkoliv je možné, že se to znova třeba ze strany ODS příští týden na jednání otevře, ale my jsme svoji jasnou nominaci na ministerstvo obrany měli. Byla jí předsedkyně strany, ta byla premiérem Nečasem odvolána. Z našeho pohledu stále celkem bezdůvodně a považuji ministerstvo obrany v tuto chvíli čistě za věc premiéra. A je v tomto strana Lidem jednotná? Já myslím, že ano, už rozhodně ministerstvo obrany nepovažujeme za rezort, o který bychom nyní chtěli bojovat. A musím sama za sebe říci, že bych nerada nyní podstupovala nějaké obzvláště veřejné půtky o rezorty a pozice. Myslím, že je z toho veřejnost unavená a nezajímá je to. Kdyby premiér Petr Nečas novým ministrem obrany jmenoval Vlastimila
Picka, kterého po vašem vyhazovu instaloval zpět do funkce prvního náměstka. Smířila byste se s tím, nebo to by byl ten důvod, proč splnit usnesení před Vánoc a opustit vládu k 10. lednu? Jediné, co bych na to panu premiérovi řekla, by bylo, a je to vaše dělo. Já si plně stojím za svými personálními rozhodnutími na ministerstvu obrany v době, kdy jsem za ministerstvo obrany nesla odpovědnost. Tuto odpovědnost za ministerstvo obrany a personální rozhodnutí na něm už nenesu, nese jí premiér a je na něm toto rozhodnutí učinit. Čili byste se s tím smířila? Jak říkám, bylo by to jeho odpovědnost. Myslím si, že by to nebylo rozhodnutí správné. A jestliže působení člověka ze strany lidem na ministerstvu obrany považujete za uzavřenou kapitolu a jestliže ministerstvo dopravy převzala ODS, znamená to fakticky, že ve vládě setrváte i za cenu ztráty resortu? Je to příliš předčasné o něčem takovém spekulovat. Opravdu si chceme příští týden pouze vyslechnout, s čím přichází speciálně strana ODS na naše společné jednání a potom budeme znovu jako poslanecký klub a předsednictvo strany jednat. Také já se opět obracím na poslance Stanislava Polčáka a senátora Jaroslava Kuberu. Pánové, jak jsme slyšeli, strana Lidem, její předsedkyně Karolína Pík čeká na to, co jí ODS a co jí TOP 09 nabídnou pro setrvání ve vládě. Co to může být, pane senátore Kubero? Tak já si myslím, jednak přeju Karolíně všechno dobré do nového roku. Já si myslím, že mnoho toho nebude. Ono to lidovecké, mám 3 zastupitele a chtěl bych 4 místa v radě, což se vždycky pokouší ty malé strany získat větší vliv, než jim patří, a jsme svědky toho, jaký máme díky některým zákonům o veřejných zakázkách, takovou hruzu už jsme tady dlouho neměli, takže myslím, že už se nepodaří to, že by si do koaliční smlouvy Lidem prosadila všechno to, co bude chtít. To jednání bude seriózní, ono už to do 10. dnes to je jinak, zítra to může být zase jinak. Pan poslanec Paggio rezignoval, nevíme, kdo bude místopředsedou. Já naštěstí nejsem ve vyjednávacím týmu, protože já bych byl poměrně tvrdý, protože ty karty, kterým Lidem hrajou, jsou velmi slabé. Na druhé straně sdílím to, co říká Karolina Pík, že by nás čekalo ještě něco horšího, kdyby se dostala sociální demokracie k moci, a to je to, co udrží ten parlament pohromadě společně s těmi ostatními nezařazenými poslanci. A to je to nebezpečí, které by nastalo, kdyby se sociální demokracie dostala v tuto chvíli k moci. A já myslím, že se to nestane, že vláda vydrží, dokončí některé reformy. Samozřejmě teď jsou v tom prezidentské volby ty otočky třeba pana Schwarzenberga ohledně amnestie a TOP 09, ty jsou zjevné, ty souvisí s prezidentskou volbou. I v dnešní besedě to bylo vidět. To jsou takové ty korouhvičky, když si na internetu přečtou, že většina je pro něco, tak všichni politici říkají to, co říká většina, nedokážou obhájit svůj názor. Takže já z toho strach nemám, koalice se udrží, nějakou funkci určitě dostane. Ono je to tak, že pan Paggio nemá funkci jako vicepremiér. Kdyby byl vicepremiér, tak by možná nebyl tak radikální, což je případ Karoliny Pík, ta je vicepremiérka, tak samozřejmě se jí z toho postu nechce, to já chápu a rozumím tomu. Pane poslanče Polčáku, jaký vy máte dojem ze současného lavírování strany Lidem? Je pro vás stále důvěryhodným partnerem? Já nevím, jestli jde o lavírování. Na druhé straně to, co dneska i zde řekla paní předsedkyně Karolina Pík, tak si myslím, že lze přivítat. Já jsem za to velmi rád. Na druhou stranu trochu nechápu tomu datu 10. ledna. Nerozumím tomu, pokud se sejde koalice teprve někdy příští týden, řekněme v polovině týdne, a teprve poté ještě bude jedna předsednictvo strany Lidem. Všichni víme, že ta koaliční jednání se táhnou, jestli ten termín 10. ledna není potom tedy ohrožen. To znamená, pokud se do 10. ledna nedohodneme, což je de facto asi pátek, pokud vím, tak to se myslím, že nemusí být úplně reálný termín. Bylo by vstřícnější, pokud by předsednictvo strany Lidem i tady tento termín jaksi zvážilo. Já chci říct a deklarovat, dovolit jenom jednu větu, že za TOP 09 my jsme se na této krizi nepodíleli, opakovaně jsme ji nevyvolali. Já pevně doufám, a nemáme co nabízet. My nejsme ti, kteří by byli schopni. Nemáte co nabízet, čili nenabídnete nic? My nemáme co nabízet. To je věc premiéra, který nabídl. A nabídnete něco? My můžeme
můžeme pouze nabídnout seriózně věrohodnou koaliční ruku. To, co zde říkal pan senátor Kulbera o jakémsi radikalismu pana Viktora Pádža, myslím si, že v jeho slovách bylo tedy hodně radikalismu právě ke koaličnímu partnerovi. Já bych takto se vyjadřovat nechtěl a chtěl bych přivítat to vstřícné gesto, které zde dnes i učinila paní Karolina Pík. Prosím, paní vicepremiérko. Pan senátor Kubera a jeho tón, buďte rádi, že jste rádi, je pro něj celkem typický. Také zdravím pana senátora a přeji vše dobré do nového roku. Těším se na další spolupráci. Nicméně ujišťuji pana senátora, že jaksi nevyskakujeme a nevykřikujeme, že chceme zpátky všechna ministerstva, která si nyní pro sebe urvala ODSka. Samozřejmě jsou to ministerstva s velmi zajímavými rozpočty. Zároveň ODSka touží potom, aby se změnil zákon o veřejných zakázkách, aby se vrátili zpět všechna ta protikorupční opatření, která si myslím, že jsou zcela správná a pouze se ukazuje, že ten zákon funguje docela dobrý. Já mohu uklidnit zároveň pana poslance Polčáka, že předsednictvo strany Lidé je docela hbité, že pokud se sejdeme v první polovině příštího týdne na koaličním jednání, tak jsme samozřejmě schopni se jako předsednictvo velmi rychle znovu sejít a poslanecký klub. To je výhoda malé strany a malého poslaneckého klubu, že se sejdeme docela rychle. Pane senátore Kubero, TOP 09 už avizovala, že nechce, aby ODS vedla jak ministerstvo dopravy, tak ministerstvo obrany. Co to pro ODS znamená, že nominuje do funkce ministra obrany nestraníka? Tak i taková varianta, já už jsem jí řekl dokonce tuším jako první, že Vlastimil Picek je pro mě přijatelný ministr obrany, byť sdílím názor Karolíny Pík, že vedení ministerstva by mělo být civilní, s tím já souhlasím. To by ovšem jsme museli úsilovně hledat někoho s modrou knížkou, protože skoro všichni generace, která by mohla o to místo usilovat, tak byli na vojně, takže by to bylo velmi obtížné. Nebo ženu, všichni pane třeba dva roky vojáky. A generál Picek, jo, Karolína vlastně nebyla na vojně, to je pravda, ale generál Picek už není generál Picek, on je civil, takže pro mě by to bylo velmi přijatelné řešení, ale v tomto případě je to podobné jak s amnestí. Je to primárně věc premiéra a může s ním kdokoliv o tom diskutovat, ale to rozhodnutí je jen na něm. Čili Vlastimil Picek je opravdu tím hlavním kandidátem na tento post? Nebo jediným dokonce? To já vůbec nic takového netvrdím a nemám o tom žádné informace, žádné zprávy. To je moje úvaha. Já jsem to řekl, že kdybych já byl premiér, tak bych ho klidně jmenoval, ale naštěstí nejsem premiér a je to opravdu věc premiéra Nečase, koho bude jmenovat. Pane poslanče, pro TOP 09 je jaké řešení přijatelné ohledně ministerstva obrany? Tak primárně je to samozřejmě i věcí koaličního jednání, protože do jisté míry se půdorys koalice trochu přepisuje. Ministerstvo dopravy nyní řídí ODS a pokud by měla mít i zpět tedy ministerstvo obrany do jisté míry, byť by třeba byl obsazen straníkem, tak to může změnit půdorys koalice. Já si myslím, že by o tom měli představitelé koalice tedy měli. Pojďme se bavit konkrétněji. Pokud ODS do postu ministra obrany nominuje straníka, člena ODS, jak zareagujete? No, domnívám se, že to nelze, aby pan premiér Nečas jen tak tedy sám o sobě tedy jmenoval nového ministra obrany, pokud měl by být straníkem z jeho strany, protože to změní půdorys koalice. Já opakuji, na začátku koalice byla sestavena s určitými posty a s určitými počty. Tímto by to bylo narušeno bezesporu. A byl by to pro vás důvod pro odchod z vlády? Ne, to vůbec ne, to já nechci ani naznačovat. Naopak si myslím, že prostě je třeba o této věci jednat, protože je to věcí zásadně koaličního dohadování a myslím si, že jsme schopni docílit dohody. Vlastimil Picek straně Lidem navzdory. Je pro vás přijatelným kandidátem na post ministra obrany? Já nevím, jestli Vlastimil Picek je navzdory straně Lidem. Myslím si, že takto osobně to asi ani nikdy pojímáno nebylo. A na druhou stranu vyjadřovat se z mé pozice předsedy ústavně právního výboru k ministerstvu obrany, to je hodně troufalé. Tak já vám všem děkuji za návštěvu ve studiu, za rozhovor. Hezký večer. Hezký večer. Na shledanou. Hezký večer. V Německu se rozrůstá skandál s podvody při transplantacích. Vyšetřování odhalilo, že lékaři na klinice v Lipsku podle všeho za peníze vybrané pacienty zapisovali na přední místa v seznamech čekatelů. Obrovské částky peněz, lékařská čest, lidské zdraví. To vše pošpiněné rukama ve sterilizovaných rukavicích. Doktoři z této nemocnice v Lipsku měli podle policie čachrovat s darovanými orgány. Wir haben derzeit jetzt die Personen, die dafür Verantwortung tragen, von ihren Verpflichtungen im Krankenhausbetrieb beurlaubt. V minulých letech měli nejméně 37 pacientů poslat na dialýzu, i když ji vůbec nepotřebovali.
Tím z nich udělali akutní případy a zajistili jim přednostní transplantaci, bez ohledu na to, že předběhnutým pacientům hrozila smrt. Šéf lipské nemocnice nevylučuje, že jeho podřízení brali úplatky. Wir im Moment keine Erklärung dafür haben und in der Tat von dieser Feststellung natürlich ausgesprochen bestürzt waren. Nejde přitom o první skandál svého druhu. Celou aféru odstartovala prestižní univerzitní klinika v Göttingenu. Tamnímu lékaři hrozí dokonce obvinění ze zabití. Pak se podezření z manipulace čekacích seznamů rozšířilo i na nemocnice v Mnichově a Řezně. Zástupcům pacientů dochází trpělivost. Požadují uzavření poloviny transplantačních center. Poslední odhalení potvrzují, že se nejedná o ojedinělé případy. Šok zejména pro 12 000 pacientů, kteří v Německu čekají na transplantaci, nejčastěji ledvin nebo jater. Denně z nich přitom 3 zemřou, někteří možná i proto, že ve frontě na život někdo předběhl. Jenže teď samotná lékařská komora Němce připravuje na nové kolo skandálu. Prověřuje transplantace za minulé 3 roky. Podle lékařů nejspíš vyšetřování odkryje další podvody. Kdy který pacient projde branami nemocnice, o tom má pro příště rozhodovat speciální komise. Důvěra Němců v systém transplantací ale utrpěla vážnou ránu. Například v říjnu poklesl počet nových dárců orgánů oproti předchozímu roku o 40%. Martin Jonáš, Česká televize Berlína. A náš zpravodaj v Německu Martin Jonáš teď už v Událostech komentářích živě. Dobrý večer, Martine. Hezký večer. V Německu je to už 4. případ čachrů s místy v seznamech čekatelů na nové orgány po Göttingenu, Mnichově a Regensburgu, teď tedy Lipsko. Jak velké je pobouření německé veřejnosti? Není to o nic menší šok, než v okamžiku, kdy se provalily první skandály v Göttingenu na začátku minulého léta. Teď už skutečně nikdo nemůže tvrdit, že jde o selhání jednotlivce nebo skupiny jednotlivců. A například Svaz na ochranu pacientů sáhl k dosud nejtvrdším slovům. Tvrdí, že selhal celý systém kontroly transplantací v Německu. Na to se chci právě ptát, že jestli je systém transplantací v Německu špatný jako takový, že toto umožňuje, nebo jestli jde prostě o selhání jednotlivců. Jak se o tom v Německu referuje, v německých médiích, ku příkladu? I odborníci se liší v pohledu na tuto záležitost. Například lékařská komora tvrdí, že právě to, že se podařilo tyto skandály, toto zneužívání darovaných orgánů odhalit, svědčí o tom, že systém kontroly funguje. Například zástupci pacientů to ale vidí úplně jinak. Například navrhují, jak už bylo zmíněno v reportáži, zrušení či sloučení poloviny transplantačních center v Německu. Měl by se tím zlepšit dohled na tato centra, měla by se zlepšit, respektive zmírnit konkurence mezi jednotlivými klinikami, tak, aby nedocházelo k ekonomickému zneužívání tohoto zdravotnického problému. Vyšetřování ve všech případech samozřejmě ještě probíhá, nicméně ukazuje se, že například na univerzitní klinice v Lipsku podezřelí lékaři zřejmě až 40 lidí poslali na dialýzu, aniž to jejich zdravotní stav vyžadoval, a na základě toho je pak mohli na seznamu čekatelů posunout výš. Byl ten mechanismus podvodů ve všech případech stejný? Byl velmi podobný. Právě dialýza byla velmi oblíbeným způsobem, jak posunout daného pacienta na vrchol seznamu čekatelů na životně důležité orgány. Obecně šlo o to udělat nemocného ještě nemocnějším, tedy alespoň na papíře. Vyšetřovatelé už naznačili, že podvody s transplantacemi mohly v Německu probíhat až 20 let. Je tedy pravděpodobné, že skandál se ještě rozroste, že jeho rozsah bude ještě daleko větší? O tom v tuto chvíli pochybuje už málo kdo. Například prezident německé lékařské komory tvrdí, že další případy, další odhalení velmi pravděpodobně přijdou. Jak už bylo řečeno, je velmi pravděpodobné, že k některým skandálům, respektive k handlování s darovanými orgány, k přemisťování pacientů na seznamech čekatelů docházelo už od 90. let. Především se ale tato problematika týká posledních 3 let, tedy doby, kdy v Německu začal být vážný nedostatek orgánů a začal být o něco tvrdší boj než v předchozích letech. Martin Jonáš, náš zpravodaj v Německu. Martine, děkujeme. Hezký večer. Teď pro vás máme krátký přehled z biznisu.
Stát loni vybral o 42,5 miliardy méně, než předpokládalo ministerstvo financí. Na výdajích ušetřil 47 miliard korun. Rozpočet tak skončil o 4 miliardy nižším schodkem. Původně měl dosáhnout 105 miliard korun. Ocelárna společnosti Evra Svítkovice Steel obnovila provoz. 300 zaměstnanců se můžou vrátit do práce. Výrobu firma zastavila počátkem října kvůli nízké poptávce na trhu. Zpět do hry vrátila dohoda se společností ArcelorMittal na dodávkách železa. Smlouva ale zatím platí jenom do února. Ve Španělsku přišlo loni o práci 400 tisíc lidí. V prosinci se ale zároveň počet nezaměstnaných o 60 tisíc snížil. Stalo se tak poprvé po 5 měsících. Práci v zemi nemá skoro 5 milionů lidí. Míra nezaměstnanosti ve třetím čtvrtletí dosáhla rekordních 25%. Pražská burza mírně oslabila, hlavní index PX odepsal 0,28%. Dolů ho táhly zejména akcie komerční banky a cenné papíry developera Orko. Většina emisí ale rostla. Nejvíce se dařilo akciím společnosti CETV. Česká měna oslabila, euro koupíte za 25 korun a 29 haléřů, dolar za 19,31. Malý, ale náš. Kritiky ceněná, přesto v české veřejnosti nepříliš známá knížka Ivana Vyskočila ze 60. let, teď ožívá jako komiks pro počítače a tablety. A jeho autorem je výtvarník Matyáš Trnka, vnuk zakladatele české animované tvorby Jiřího Trnky. Na projektu pracoval přes 4 roky. Má to být zábava pro tablet nebo chytrý telefon. Je kombinací hry a komiksu. Dotyková obrazovka může odkrýt nejen krátké animace, ale i nakreslené předměty, které vydávají zvuky. Já tomu tak jako pracovně jsem říkal, že to je takový jako surrealismus pro děti, ale ono to zas tak pro ty děti není, že těch vrstev je tam tolik. To jsem se snažil přenést i do toho interaktivního komiksu. Malý Alenáš je příběh o správci snů, často přirovnávaný k Malému princi. Dějem provází Arnošt Goldflam, co by vypravěč. Každá věc, která je nutní nějak k nějakému přemýšlení nebo k nějakému vstupování do toho příběhu, je vždycky užitečná. Zvlášť, když ten příběh je tak osobitý a svérázný, jako je tady ten. Výtvarné řešení vyžadovalo složitou technickou realizaci. Komiks se v hlavě autora zrodil v době, kdy tablety ještě nebyly úplnou samozřejmostí. Autor je vnukem slavného zakladatele animovaného filmu Jiřího Trnky. Nerad to ale přiznává. On taky nikdy nevěřil na talent a jenom na nějakou píli a tvrdou práci. Tak na to věřím a to máme třeba společného. Kreslené originály výtvarník teď vystavuje v Pražské galerii Vltavín. Eva Spáčilová, Česká televize. Výtvarník a animátor Matyáš Trnka. Dobrý večer. Dobrý večer. Čím vás knížka Malý Alenáš zaujala a oslovila natolik, že jste se zrovna jí rozhodl zpracovat do komiksové interaktivní podoby? Už jsem to trošku vysvětlil tady v té reportáži. V mnoha vrstevností toho příběhu, který je v podstatě jednoduchý, jde o překonání a poražení hlavního padoucha. Jednoduchý příběh, který ovšem získává na zajímavosti tím, že v literární předloze Ivana Vyskočila je tak jeho surrealisticky, dadaisticky a absurdním způsobem zakódován přes slovní hříčky, různý přesmyčky, že vlastně získává mnoho cest, jak to člověk může pochopit, vykládat. A ten příběh je vlastně jednoduchý. Já jsem ho slyšel poprvé ve 4 letech, když mi ho četl táta. Pak jsem se k němu dostal zpátky po 5 letech, když jsem si ho přečetl sám. Našel jsem tam nové věci, které mi předtím utekly. A takhle jsem se k tomu vracel zpětně, až třeba ve 23 letech, když jsem se chystal na zkoušky k přijímacím zkouškám na UMPRUM, tak jsem hledal nějaký námět, co bych mohl zpracovat výtvarně. A Malý Alenáš mě napadl jako první, jakože je mi kniha nejbližší a že je to výzva. A čekáte, že kniha se právě díky vašemu převedení do té interaktivní formy dostane k většímu počtu diváků, čtenářů? Je to ten cíl, který si kladete? Aby se ta kniha původní, ta kniha Ivana Vyskočila dostala k většímu počtu čtenářů, to není ten cíl, bylo by to fajn, kdyby to tak zafungovalo, ale já bych teď chtěl, aby se k čtenářům, divákům a uživatelům dostal tenhle ten interaktivní produkt. Samozřejmě v první řadě, pokud to bude v nějaký kooperaci s knihou, budu jedině rád. Je tam možnost vydání knihy třeba s DVDčkem a tak dále. Těch možností je spousta, ale že bych to dělal kvůli tomu, abych jaksi pomohl a vyzdvihl knihu, která
trošku zapadla, byť je tak důležitá a známá, to nebyl ten hlavní cíl. A když tady mluvíme o vašem interaktivním zpracování, co čtenáři nabízí, jaké interakce? Je to jakási syntéza všech běžně dostupných forem od filmového pojetí přes pojetí jakoby počítačové hry přes rozhlasovou pohádku pro děti až po vlastně klasický komiks, jakoby knížku, kde vlastně máme jednotlivé strany, kterými můžeme listovat a číst si ten komiks, jako kdyby jsme měli vytištěný. Je to všechno dohromady, je to taková kombinace a čtenář si může vybrat, jestli to chce víc poslouchat, víc na to koukat, anebo víc se toho dotýkat. Je to čistě na něm. My to teď vidíme na záběrech a znamená to, že jste bez výhrad příznivcem četby za pomoci nových technologií, že v tom vidíte budoucnost literatury a ne v její klasické tištěné podobě? Ne, vůbec ne, naopak. Já jsem docela konzervativní člověk, fandím knize, ale zase si uvědomuju možnosti technologie. Jsem bývalý počítačový technik, takže k tomu mám docela blízko, docela tomu rozumím. A tady jsem viděl jakousi možnost, jak moderní technologie použít, ale nezneužít k tomu, abych nějaký dílo převedl a adaptoval do této podoby. Je to vidět už na těch obrázcích, je to všechno klasická, kreslená papírová forma, která se později potom digitalizovala, takže jde o jakýsi takový posun, který ale má pevný kořeny v textu, v obrazu a v nějaký klasický stavbě příběhu. Takže ta technologie je tam jenom něco navíc, co se dá využít, aby spojili ty formy dohromady. Neříkám, že je to všespásný a doufám, že knihy papírové budou existovat dál, ale taky si myslím, že nadchází doba, kdy knihy budou čím dál tím více vypadat takovýmhle způsobem a dokonce budou ještě sofistikovanější. Dovedu si představit, že všechny ty jednotlivé formy se víc prorostou. Jak tedy odhadujete, že se ta interaktivní forma čtení bude dál vyvíjet? Například, jestli to bude čtení, nebo jestli to bude interaktivní zhlédnutí, hraní, opravdu je možný dneska třeba diváka nebo čtenáře nechat rozhodnout o tom, co se stane v příběhu. Tenhle ten interaktivní komik, který jsme vytvořili, tak ten je v podstatě dějová linie je tam daná a člověk si může maximálně najít něco navíc, ale nemůže příběh měnit. Myslím si, že se dá udělat a už jsou takový díla, kde divák opravdu může ovlivnit vývoj hlavního hrdiny, může ho nechat zahynout, může se změnit hlavní hrdina a tak dál. Může se například děj toho příběhu odvíjet od schopností toho diváka, v tu chvíli už bude hráčem, od kterého se vyžadují nějaký zkušenosti a znalosti, například. A pokud bude ten interaktivní malý, ale náš úspěšný, když jste řekl, že propagace toho titulu není vaším prvotním cílem, tak tedy máte už tip na něco dalšího, na nějakou další knihu, literaturu, kterou byste také chtěl takto nebo podobně zpracovat? Ještě teda musím říct, já nevím, jestli jsem to předtím vysvětlil správně. Já jsem pochopil, že by měl být tenhle ten interaktivní komik sloužit k propagaci toho původního díla. To jsem řekl, že ne. Teď dělám všechno pro to, abych zpropagoval tuhletu variantu. A pokud tato forma tedy bude úspěšná, tak máte nějaký nový typ? Mám pár námětů, které by se daly zpracovat, ale opravdu teďko po těch 4 letech, co jsme na tom pracovali, si všichni, včetně mě a celý tým a kolegové, kteří na tom pracovali, musíme trošku odpočinout a sebrat nové síly, aby jsme se mohli do něčeho takového pustit. A ještě je důležitá věc, že celý tenhle ten projekt vzniknul vlastně z čirýho entuziasmu a radosti a neznalosti, do čeho jdeme. A jak to tak bývá, vzniklo to na koleni, bez jediný koruny, takže když se budu pouštět do nějakého takového projektu, tak už s nějakým jasnějším plánem, rozpočtem a to, co všechno k tomu patří. No. A s tím souvisí, je to výhoda ve vašem oboru být nositelem příjmení Trnka? Nevím, jestli to je výhoda nebo nevýhoda. Já jsem nositelem příjmení Trnka, takže nevím, jaký to je nebýt příjmení nositele Trnka. Nemám to srovnání, já si to nějak nepřipouštím, snažím se nebýt tím ovlivněn, i když se mi to stále vrací. Ovlivňuje vás tvorba vašeho dědečka? Je pro vás inspirací?
Ne tak docela. Já jsem od začátku, když jsem začal se věnovat výtvarné činnosti a animaci, což je můj hlavní obor, spíš jsem se cítil zastánce surrealismu po vzoru Jana Švankmajera. Například to byl můj takový nedostižný vzor. A vlastně trošku s tím souvisí i celý absurdní divadlo a texty Ivana Vyskočila v jakýmsi dadaismu. V tom se orientuji a cítím jako ryba ve vodě. Trnkovy věci znám, miluju je a dokážu pochopit jejich význam a důležitost, ale že bych se vysloveně jim nechal inspirovat a ovlivňovat, to nedělám. Pane Trnko, já vám děkuji, hezký večer. Děkuji, hezký večer. A jak je... A jaké události budou hodně sledované zítra, nám řekne editor Událostí komentářů Jan Úředník. Dobrý večer. Zajímat nás bude jednání Ústavního soudu. Sejde se kvůli stížnosti Tomia Okamury. Ten ve stížnosti požaduje odklad termínu prezidentských voleb a změnu ústavy i prováděcího zákona přímé volby. A dále sledujeme dění kolem amnestie vyhlášené prezidentem Václavem Klausem. Její rozsah vyvolává vášnivé debaty. Ode mě všechno. Pěknou noc. Ode mě taky všechno. Připojuji se. Hezký večer a nashledanou.